Se v Budějovicích samozřejmě líbí, já jsem se tady narodil a jsem pyšný rodák na to, že pocházím z tohohle toho krásného města, takže já jsem rád, že můžu na Vltavažě hrát. Budu tady dnes vystupovat s mojí cikánskou cymbalovou kapelou, budeme hrát program Gypsy Fire, který je složený z cikánských, lidových, filmových melodií a tak dále. Je to hudba živelná, rychlá a mnohdy i krásně pomalá, melancholická, takže každý si přijde na svý a doufám, že se to bude líbit. Děkujem, krásné, dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem moc rád, že společně s mojí cikánskou cymbalovou kapelou Gypsy Ensemble jsme přijeli a budeme vám moci zahrát některé skladby z naší
poslední desky. Moc si vážíme toho pozvání na tento jedinečný den a mini festival. A jsem rád, že se na nás smějete, tak doufám, že si to společně hezky užijeme. My vám budeme hrát skladby, které jsou plné emocí a velké virtuozity a vy už jste ukázali, že emoce v sobě máte, tak se nebojte je použít a pořádně, když se vám bude něco líbit, tak nám pořádně zakřičte a zatleskejte, to my budeme moc rádi.